Dobrý den, my jsme si na vás dneska přichystali přednášku a jsme na vás dva, protože jak uvidíte, jsou to věci, které vyžadují velké úsilí. Takže moje jméno je Jaroslav Burčík, já jsem z katedry telekomunikační techniky, fakulty elektrotechnické a starám se o Centrum pro kybernetickou bezpečnost a mimo výuky, ještě v mimoškolních aktivitách, u nás máme Akademii síťové a informační bezpečnosti, kde děláme různé, ať už Cisco kurzy nebo celou řadu dalších jakoby, školení pro odborníky. Se mnou je tady kolega Marcel Poláček, který je hrozně důležitým členem našeho týmu. My jsme před lety začali mít takové sny a něco jsme si z nich vyrobili. A to, co jsme si vyrobili, to vám dneska ukážeme a věříme, že taková věc by vás mohla třeba inspirovat a dávat nám i smysl. Tak jaké jsou ty sny, které jsme si tady s kolegou a dalšími kolegy, on je nás víc, kdo se o to stará, plnili? No, když bych začal ze svého pohledu učitele, tak protože jsem z telekomunikační katedry, tak samozřejmě mě baví mít nové hračky, hrát si s novými věci a síťové hračky jsou drahé hračky. A samozřejmě těch peněz ve školství není mnoho a nejsme v tom sami, nejenom ve školství. Takže jsme přemýšleli, jak to udělat, abychom si mohli hrát s novými věcmi a abychom vedle té standardní provozní části měli i takovou tu část, která nás hrozně baví, protože je to nové a něco nového se učíme. Tak to byla jedna inspirace. Druhá inspirace, když si představíte, že přijdete do laboratoře, a nemusí to být jenom školní laboratoř, může to být i vaše nějaká laboratoř ve firmě, u providera, kde zkoušíte nové věci, tak vy vždycky trnete hrůzou, co v té laboratoři se dělo před vámi, kdo tam co zanechal. A velice často se stává, že to cvičení polovinu času prostě dáváte tu laboratoř dohromady, abyste mohli dělat to, co dělat chcete. To znamená, že ne, že troubleshootíte to, co jste si připravili a kde prostě s těma studentama odhalujete to, co jste si připravili na studenty, ale vy troubleshootíte na začátku, co si kdo si jiný připravil, ne samozřejmě záměrně na vás, což je teda velice, velice jako deprimující. No a v konečném důsledku každá pěkná velká IT hračka něco váží. Dneska už je to teda lepší, ale vždycky vážila. Takže člověk se vždycky představoval, když si něco půjčil, někde stěhoval, pak to musel vrátit, že je takový jako bedňák. Což vůbec není špatné, kdo jste jezdil někdy s kapelou, dělal jste bedňáka, dělá to radost, ale dělá to radost, když jste mladý, když už je vám jako více a už jste toho něco odjezdili, tak vás to tahání těch beden přestává bavit. Takže za vyučujícího nedělat bedňáka, netroubleshootit tam, kde nechci, mít nové hračky, to byly ty naše sny. Za studenta. Student je na tom podobně. On přijde do laboratoře, má realizovat úlohu, když všechno funguje, tak se za chvíli ztratí ve změti kabelů. Tohle není typická laboratoř, nebo ještě nedávno to nebyla typická laboratoř. Dneska už může i taková laboratoř být typická laboratoř pro studenta. Takže ten student přijde do laboratoře, ztratí se kompletně v nějaké infrastruktuře a místo toho, co by přemýšlel, jak co nakonfigurovat, kde je jaká virtuální pobočka, jak to propojit a tak dále, tak vlastně kouká, kam mu vede, kde kabel, začne si to někde malovat tuškou, za chvíli se v tom ztratí a zase je to problém. Notabene, když už teda trošku pokročil, tak je hodina a půl pryč, i když jsou dvě cvičení spojená, jsou 3 hodiny pryč a student musí začít rozebírat. Takže co s tím? Velký sen studentů je, šlo by to nějak uložit? No a my jsme už před covidem na tohle reagovali a hledali jsme řešení, které by nám tyhle ty naše trably pomohly řešit, které by nám začaly plnit nějaký sny a to řešení jsme našli. My vám ho postupně představíme tady a jenom na začátek, jak to vypadá. Tohle je pracovní plocha studenta. Takhle vypadá pracovní plocha studenta. Marcel vám za chvíli k tomu řekne a ukáže více. Ten student má vlastně před sebou webové rozhraní a co je zajímavé, každá ta ikonka, počítač, server, síťový prvek je interaktivní a plně virtualizovaný. To znamená, on, když si tam nahráte obraz Cisco, tak to jednou se chová jako Cisco, když tam bude Juniper, jako Juniper a tak dále a tak dále. Samozřejmě na konci můžou být nějaký Windowsy, Linuxy, co si vymyslíte. Takže student vidí všechno před sebou. Perfektní, má přehled. Klikáním si připojí buď to command line, nebo když to má webový rozhraní, je to prostě plně konfigurovatelný. No a vedle má základní úkoly a může se do toho pustit. Tak Marceli, předávám slovo, pusť se do toho. Tak jo, děkuju.
V první řadě jsme potřebovali vyvinout nějaký systém, který by tenhle ten problém dokážel manažovat, takže jsme pro studenty vytvořili rezervační systém, kde ty studenti vlastně můžou si na určitý čas vyblokovat to místo v té virtuální laboratoři a zajistit si tak to, že na ten pod, který se připojou, budou mít jenom pro sebe a nikdo jim tam nebude lézt. Můžou si to vyblokovat kdykoliv budou chtít, což je další výhoda té virtuální laboratoře, že ten výukový čas není omezený jenom po dobu té výuky jako takové, kde máte vyloženě, pokud jdete do té laboratoře, nějaký cviká v určitý den, v určitou hodinu a ten student se do té laboratoře normálně nějak nedostane, protože nemá možnost, nebude tam s ním nikdo a nebude tam s ním ani ten lektor. Ale tady si vlastně může ten lab rezervovat i ve 2 hodiny v noci, když bude chtít a může si tak hrát podle jeho možností a pokud ho to velmi bude bavit, může si to i nad rámec svých školních povinností zkoušet. To je velká výhoda tohoto toho prostředí, že vlastně vy tu praktickou část můžete vykonávat vlastně, kdy se vám zachce a nemíte omezení jen na ten výukový předmět a výukový čas, který je tomu omezený. Teď už se dostáváme do toho samotného prostředí, kde vidíte, že ten student má, jak Jarda popisoval, tu svoji pracovní plochu, kde si přidává jednotlivý ty virtuální stroje. Může se je samozřejmě nějak propojovat, buď to teda si vytvoří vlastní scénář, anebo zase další výhoda oproti té reální laboratoři, té fyzické, může si naimportovat nějaké dané řešení, které mu ten lektor předpřipravil a nemusí tak strávit čas tím, že si mezi tím začne propojovat, nasázet tam ty prvky, může si prostě jednoduše to řešení naimportovat a řešit ten daný problém pro tu danou infrastrukturu. Což třeba ocení nějaký ISP provideri nebo v případě těch velkých konfiguračních úloh, který Jarda ukazoval na začátku, kde prostě těch prvků máte hromadu a než byste to všechno naklikali, tak byste strávili spoustu času jenom tím samotným nastavením toho labu. Tady student přijde, pustí to a řeší už ten samotný problém, který jako má řešit a nestráví prostě čas věcma pořád dokola. Což samozřejmě v tom fyzickém labu udělat nejde, tam vždycky ten lab musíte vrátit do nějakého normálního stavu, aby ho mohl používat, jak Jarda říkal, nikdo po vás. Tady prostě si to můžou uložit, vyexportovat i s konfiguracemi a za 2 hodiny, za den se proto vrátit a pokračovat v té konfiguraci dál, takže můžete tam i potom jako dobře nasimulovat nějaký dlouhý konfigurace, který trvají i třeba 3 hodiny. No a když už vymyslíme nějaký základní lab, vidíte, že tam můžeme používat ať už image třeba od Windowsu na koncový stanici, takže dokážeme simulovat i to, že máte nějakou koncovou stanici, která se chová tak jako Windowsy originálně a není to třeba jako Packet Tracer, který se jenom hraje na to, že tam je nějaký koncový bot, ale máme tady opravdu Windowsy, který vám nabutujou, může se tam udělat Active Directory server, takže vy tam můžete simulovat opravdu to, že přijdete do firmy, máte nějaký problém a ty stanice se vám chovají tak, jak by se chovaly i v té firmě. Na druhé straně máme třeba Linuxovou mašinu, je tam nainstalovaný Kali Linux a pokud chcete zkoušet spíše penetrační testování, zkoušet to, jak tu síť máte dobře nastavenou, jestli tam nejsou nějaké bezpečnostní chyby, nebo jak se ta vaše konfigurace chová, můžete si pustit tady Kali a zkoušet si nějaký základní penetrační test na tu vaši infrastrukturu, jestli to vyhoví vašim potřebám a případně tu konfiguraci měnit podle toho, jak ten test probíhá a zabezpečovat tak tu danou konfiguraci. Tak teď bych zase předal slovo Jardovi, který by popsal, jak ta vlastně infrastruktura naše, jak je to postavený a vlastně ta naše vize, jak je jako realizovaná. Tak děkuju Marceli moc za pěkný úvod. A vlastně Marcel už tak trošku napověděl, teďka se mě zeptáte, no dobře, a tak jako tady máme nějaký Packet Tracer a máme tady GNSko a tak dál, to se všechno používá. A máte pravdu, používá se to, ale my jsme nechtěli zůstat nízko, my jsme potřebovali řešit nejenom jako tu síťovou rovinu a kontrolní, ale protože si myslíme, že správci sítí by měli mít i povědomost o nějaké bezpečnosti a nemluvím teď o nějakých manažerech kyberbezpečnosti, chraň Bůh, ale potřeba chtěli jsme dostat do toho řetězce vlastně i koncové stanice a aplikační rovinu. Takže jsme hledali něco víc než jenom GNSko, než jenom Packet Tracer a našli jsme, a pozor, překvapení, nástroj zdarma, který, když se patřičně rozvine, tak se dá používat. Tím nástrojem je
EVE-NG. EVE-NG je londýnský startup a před pár lety v podstatě začal nad GNS 3 stavět ten svůj nástroj, který nabízí i komunitně, tedy zdarma. On to nabízí samozřejmě za patřičné peníze, tu laboratoř, kterou vy vidíte, si můžete od nich i pronajmout, ale je to neskutečně drahé. A my jsme si to na té komunitní verzi postavili, doprogramovali, dodělali a tady to vlastně vidíte. Takže celé je to nějaká VMwareová farma, která mimochodem je farma z druhé ruky, protože jsme zjistili, že servery 4 roky staré na to úplně stačí a dají se sehnat za velice rozumné peníze. Je tam spousta komponent, ať už je to nějaký pfSense firewall, LDAP a tak dál, aby nám to všechno fungovalo. A není to vůbec jako malé, protože aktuálně je tam asi 1,5 tera ramky a mnoho tera SSD disku, aby se to všechno dalo spustit a fungovalo to. Totiž ta laboratoř, kterou jste viděli, ona je jedinečná pro každého studenta. Každý ten student to má pro sebe, takže nikdo jiný, pokud to nenastavíte, mu to nemůže zkazit. Takže opravdu každý si hraje na svém. Tím pádem, když takhle spustíte 25 podů ve cvičení, tak ono to nějakou zátěž jako udělá. Tak to je tak trošku nevýhoda, s tím se musí počítat, s tím dimenzováním. Ale dá se to napočítat, takže dá se to pěkně rozložit, to zátěž, takže to zase není takový problém. To, že ty studenti mají to prostředí pro sebe, je skvělé a oceňované. Studenti jsou hrozně rádi, že jim do toho nikdo nešťourá. A pedagog se tam vždycky může připojit i na dálku, i když to mají prostě v nějaké skupinové práci. A ještě jedna věc je tady zajímavá. Řeknete si, dobře, tak nějaký PLCčka, nebo to používáme pro automotiv, když děláme projekty, tak jako jak to do toho dostanete, když ty image nemáme. No je to jednoduché. V tom síťovém labáku v té farmě máme prostě vyhrazená síťová spojení do reálného světa a umíme dělat hybridní scénáře. Takže není problém si v laboratoři na stolech teda dělat chvíli toho bedňáka, něco si tam postavit a propojit to s tím virtuálním světem a ono vám to funguje dohromady. Takže tolik vlastně k tomu, co my nabízíme. My jsme si to stavěli pro sebe, pro tu odpolední výuku v té naší akademii. Najednou přišel covid a fakulta, která se na nás nejdřív dívala tak trošku, co to je zase za nápady, tak říkala, hele kluci, když nemůžeme do těch laboratoří, nemohli bychom to překlopit do reálných cvičení. Takže jsme to za covidu překlopili do reálných cvičení a naši studenti už dneska můžou prostě síťovat, labovat a síťují a labují daleko radši takhle, než aby chodili do laboratoří. Takže tolik za mě, jak jsme to postavili a já zase předám slovo Marcelovi, který vám ukáže, jak teda takové cvičení může vypadat u našich studentů. Ano, jak už Jarda zmínil, abych zmínil ještě dvě věci, co jsou hlavní. Ten student má ten hardware opravdu pro sebe, což je třeba ve výuce docela problém, protože vy nejste schopni, no, většina škol není schopna tomu studentovi zajistit to, aby opravdu je ten jeden hardware byl vyčleněn tomu jednomu studentovi, aby každý student dostal 10 routerů, aby student dostal 8 switchů, 4 počítače. To v reálných případech na škole není možný. Pak se teda jde do nějakých řešení typu Packet Tracer, kde to nějakým způsobem jde nasimulovat a dokážete si tam tu síť postavit. Nicméně tam narážíte na ten problém, že to je jenom simulace a ty prvky se nechoví úplně stejně. Plus tam nemají ty rozšířené konfigurace, takže jdou tam nějaké základní nastavení, ale pro pokročilejší konfigurace se to nechová úplně jedna ku jedný. Ta naše virtuální laboratoř, vzhledem k tomu, že používá ty image tak, jak jsou, tak se chová opravdu tak, jak by se choval ten prvek. A plus to, vy můžete těm studentům i dávat, propojovat je mezi sebou, nebo je připojovat přímo do veřejné sítě, do internetu, že se můžou zkusit i opravdu postavit tu síť a zkusit si ji připojit, jako je to tady na tom cvičení, kdy mají připojení od ISP providera, oni si udělají NAT na tom jednom routeru a otestují si, jestli jim opravdu ten NAT funguje, případně tohle je troubleshoot lab, takže musí zjistit, jaká je tam chyba na tom NATu a v případě, že to vyřeší, tak se jim načte takhle internet na těch koncových Windowsech a normálně si můžou otevřít internet. Samozřejmě musí tam dodržet adresace, vzhledem k tomu, že už jsou otevření do veřejné sítě, ale jde to takhle stavět i nad rámec té virtualizace, že se dokážete propojit buď to s nějakýma reálnýma prvkama, to znamená připojit to do reálné infrastruktury nebo případně do internetu a můžete si otestovat, jak to vaše řešení funguje.
Tak a já zase budu pokračovat, jakým způsobem se tohle dá využít i mimo akademickou půdu. My tohle řešení nabízíme našim partnerským středním školám zcela zdarma, snažíme se vybudovat komunitu a už se nám to daří, že jejich studenti nám pomáhají tuhle laboratoř provozně spravovat, takže teď si tam instalovali nějaké zabixy, teďka se tam bude vazuch instalovat a dělají tomu vlastně takový poloprovozní jakoby support. Takže ty naše partnerské školy, ty jejich studenti se na tomhle tomu učí a mohou to používat ve výuce. Jediné, co po nich chceme, aby ty testy nebo aby ty úlohy, které připravili, aby mezi sebou sdíleli, když už to teda mají jako zdarma. Takže to je jedna rovina. Dovedu si to krásně představit u vás někde ve vašich podnicích, společnostech, když vám nastoupí nový zaměstnanec, že ho nepustíte přímo do sítě, ale při nějakém onboardingu, že mu řeknete, hele, pojď si vyzkoušet, jak to tady u nás je nastavený, jak to funguje, projdi tady těma scénářema, úlohama. Tím, že to je napojené na reálný svět, není problém, abyste si od někoho půjčili novou hračku a vyzkoušeli si, jak ta hračka interaguje s nějakou částí vaší sítě a tak dále. Takže nějaké testy interoperability, samozřejmě pozor na ty, vy, co máte datacentra, musí to upočítat ta farma virtualizační samozřejmě, takže jako zase opatrně s nějakými jako super rychlostmi a tak dále, super zátěží, ale dá se to. Takže testy interoperability a co je důležité, opravdu jako máme tam celou tu rovinu, síťovou až po aplikační. Takže si můžete zkoušet a do všech těch bodů lze umístit nějaký analyzátor provozu, nějaký Wireshark, to, co tady Zbyněk včera prezentoval, tu krabičku, je možno zapojit. Samozřejmě není tam fyzická vrstva, pozor, takže nějaký takový měření jitru a podobný, je to emulované od druhé vrstvy výše. Ale dá se toho vymyslet poměrně dost. Takže tolik za mě asi, jak virtuální laboratoř může usnadnit vaši práci a jak byste ji třeba mohli využít i ve vašem prostředí. Jo, tady jenom takový rychlý timelapse, jak tak vypadá nějaká trošku pokročilejší úloha na různý typy úloh od první nebo druhý síťový vrstvy, kdy řešíme nějaký switching LA, CPP, AGP mezi switchi. Pak jdem na vyšší úroveň, řešíme nějaký routing, VRRP mezi routerama a potom jdem ještě o skrok výš na toho ISP providera, kde toho studenta se snažíme naučit nějaký BGP routing. Takže je to škálovatelný po úplný začátky pro sítě, které jsou poměrně rozlehlý a ten třeba i ISP provider si tady může testovat funkčnost BGP routingu na té úrovni, a ten student opravdu tohle vidí a má možnost si to všechno takhle pustit na té obrazovce a nestrácí čas se zapojováním jako routeru, což je poměrně v tom labu jako problém. Když jsem absolvoval CCNAčko nebo CCNP v labu, tak prostě trvalo to hodinu a půl, než jsem tohle to vůbec zapojil. Takhle to máte už naimportované a stačí to zapnout a řešíte ten problém s konzolema na té jedné ploše a nestrácíte čas kabeláží. Takže to byla ukázka zcela konkrétní úlohy, kterou Marcel řešil v reálu asi 45 minut, která je v kurzu CCNP, který nám teďka běží a v té naší akademii, tady na to máte odkaz, a kterou vlastně učí lidi z praxe, což já se snažím, aby v té naší akademii vždycky ty věci učili lidi z praxe, takové ty věci, které jsou na vyšším stupni. Jinak samozřejmě CCNA 1, 2, 3 jsme zreinkarnovali, máme už desítky studentů, takže vždycky v semestru takých 50 studentů máme, což není vůbec jako špatné na to, jak to vypadalo. Takže věřím, že síťařská generace nám roste i nová a že i pomocí těchto nástrojů se je daří jako motivovat, protože je to vlastně už takové to hezké hraní a je to splnění toho snu, který jsem tady na začátku naznačil. Takže moc děkujeme za váš čas, za vaši pozornost a jestli jsou nějaké otázky, jsem s nimi. Moje jméno je Segeč, jsme zo Žiliny, jsme těž Cisco Akademia, která robí SSNP. Chcem sa opýtať, srdcom toho systému je v podstate ten bukovací systém, ktorý cez vCenter vytáča tie VM-ky jednotlivým študentom, ktorí si zabukujú, je to takto funkčne správne? A tie VM-ky sú nejako dynamicky škálovateľné z hľadiska veľkosti, pretože tie požiadavky na jednotlivé zdroje, ktoré tam sú veľmi rôznorodé, ale máte jeden typ VM-ky. Je to vlastne tak, že máme tam ten systém FNG, ktorý vlastne je jedna virtuálka v tom vCentru nebo v tom E6E, ten si vytvoří pod sebou ještě další virtualizaci podle toho, co já tady naklikám v tom GUIčku, ale vlastně je to škálovatelný, takže on si řeší, kolik ramky se tam přidělí, kolik CPUčka výkonu se tam dá.
Je to samozřejmě omezené tím výkonnostním toho serveru, co tam nastavím, ale jakoby škalovatelný to je, takže když tam dám 200 GB RAMky, bude to mít 200 GB RAMky a bude si to řídit ten FNG. Ale otázka je, či to robí dynamicky, protože cvíka na CCNA vyžaduje úplně nějaké resursy jako na CCNP. Aktuálně CCNP tam používá katalysty 8000, 9000, tam máte jeden box 8 GB RAMky a nemůžem prevádzkovat CCNP labak na VMke, která je buildená pre CCNA. Hej, že to vlastně potřebujeme ďaleko viacej resursov. Takže či sa tu škáluje na základe toho, že aký typ labaku idete robiť, alebo skrátka urobíte VM-ku pre CCNP a VM-ku pre CCNA a potom vie podľa toho, čo si objedná študent, to staviate. Ano, když si objedná student proces NP, tak se mu naškáluje prostě ty 8-gigový image, když máme nižší výkon potřeba, tak se mu to prostě sníží a dá si tam prostě 2 giga na tu, na tu danou image. Jo, takže ano, jde to škálovat i podle té úrovně. Tak a tu automatizaci, ono to tady nezaznělo úplně, ale samozřejmě tam jsou rychlý pole SSDčkový a potom pomalý klasický harddisky zase s velkou uloženou kapacitou a tu automatizaci, tu přípravu toho labáku a tak dál, tak to je zase teďka něco, co chceme jakoby vylepšit. Zrovna tak jako plánujeme prostě nějakou dokrovou farmu, kterou nemáme, takže zatím děláme plnou virtualizaci, což je nešťastný a bere to hodně výkonu, ale je to prostě krok za krokem. Ono se to nezdá, ale on ten systém už je docela komplexní a když už to i provozujete a musíte na tom ty cvičení klasický, tak ten rozvoj, už najednou se setkáváme s tím, že máme jakoby provozní část a potom vývojovou a už se vlastně chováme jako normální firma v té škole. A možná ještě krátké dvě otázky. A jedna otázka je, či nemáte problém s normou virtualizáciou, alebo VMK běží v nějakom hypervizore. A my například máme problémy, a mali jsme problémy běžet Junipery vo VMK, vo VMware SX, které dost limitovali. A druhé je, že pod jakou licenci ho to poskytujete? Tak, s licencema, čekal jsem tu otázku, to není jednoduché. Je to vždycky o tom, co dohodnete s partnerama, co jsou ochotní akceptovat, co ne. Naštěstí už dneska jsou i licence, které třeba si můžete stáhnout na měsíc zdarma, jako má Microsoft, tak mají i síťové firmy, takže jako je to takový polovičatý řešení. Na druhou stranu zjišťujeme, že jsme škola a řada těch firm je prostě velice jako vstřícná, když slyší, že je tady něco takového a že ty studenti jako můžou interagovat přímo s těma jejich záležitostma. Takže ve spoustě věcí je to výzva, kterou jako kontinuálně řešíme a není to vyřešeno. A ve spoustě věcí tím, že si třeba stáhnete tu měsíční image na vyzkoušení, tak vlastně už ani nejste omezovaný. A licencování toho samotného vášho softwaru, které jste vyvinuli, toto je nějako možné sdílet, alebo to máte... Jsme akademici, takže ano. Ne biznismeni. Takže zatím ten náš model je skutečně, že... Protože takhle, my na spoustu věcí, spoustu překážek zjišťujeme za chodu, jo? Jak jste si řekl. Image přijde, zjišťujeme, že ta mašina potřebuje nějaký interní licence, jak vyřešit a tak dál. Takže my zatím skutečně jedeme s partnerskýma školama středníma a říkáme, my vám to dáváme zadarmo, vy vymýšlíte cvičení a půjčujete nám studenty, kapacity, které nám to pomáhají jako rozvíjet učitel. Takže jedeme jako win-win model, zatím to neprodáváme a neměli jsme moc kapacity nějak přemýšlet, jak by se to dalo prodávat. No. Díky moc. Já bych ještě možná se zeptal jednu věc, mě čistě zajímá ohledně toho škálování. Kolik teda jste schopni těch labů běžet současně na tom vašem hardwareu, který máte? Teďka v současné chvíli máme 30 labů, s tím, že ještě máme rezervu na navýšení třeba 40-50. Výkonnostně to vychází na ty laby, co jste věděli, ty CCNP úrovně, což je tam poměrně dosvědčo, ale my nejedeme na katalysty těch vyšších úrovní, nám stačí ty IOL, ty od Cisco, kde mají, myslím si, že 2 giga na ten jeden router a vychází to nějaký 25 giga na ten jeden studentský, na tu jednu studentskou židli, takže 50 podů nebo 50 studentů naraz jsme schopni jako teďka emulovat. To je slušný. Ale už to dýchá teda. Zjišťujeme, že potřebujeme zase naše sponzory říct jim o nějaké servery, ale to je třeba i diskuze, jsme zkoušeli, jestli nemůžeme použít nějaké služby, ale tím, že ono to sedí skutečně nízko na tom hardwareu, tak ta virtualizace ve virtualizaci dělá problémy. Není to jako jednoduchý. Tak jo, díky moc.